V minulých dílech jsme zavítali do nejznámější turistické destinace v Turecku a tím je Kapadokie. V brzkých ranních hodinách jsme pod širým nebem sledovali, jak kolem nás létá více než 100 horkozdušných balónů. Normálně běžím za tebou, jaké jsou tvoje první pocity tady z toho místa? To je nádherný. Prozkoumávali jsme údolí Kapadokie ve městečku Gereme a vysokou hradní horu v Učisaru. Jednoho rána jsme byli doslova obklopeni turisty, které tu sváží desítky autobusů. Teď ráno mi tady budili autobusy a teď je tady třeba takových 15 autobusů a lidí jak srače. Díky našemu pojízdnému domku na kolech jsme ale mohli se přesunout do jiné části Kapadokie a další rána si opět užívat nezapomenutelnou nádheru na obloze. Teď je ale na čase se přesunout dále po Turecku a hledat nová místa, která nám tato země nabízí. Tentokrát nás čeká něco, co nám doslova tají dech. A první pocity, nikdy jsme to neviděli. Pokud jste tu noví, tak my jsme Roman, Káťa a Casey. Půl roku bydlíme v našem domečku na kolech, kterému říkáme Citron. Postupně spolu objevujeme krásy různých zemí a momentálně jsme v Turecku. Vždy to ale není tak dokonalé, jak se kolikrát může zdát. Něco se tam posralo. A při spaní na divokom dodávce je trošku nepříjemný spát v nezamčeném autě, takže tuhle věc musíme vyřešit. Všechna dobrodružství z cest natáčíme a s vámi je sdílíme každou středu a neděli, tak se přihlaš k odběru nebo se k nám můžeš přidat na Patreon. Nazdar citroňáci, vítejte u nového videa a za náma už se nachází velké solné jezero. My jsme teďka tady přespali, akorát se probouzíme. Někoho by to mohlo mást, že to vypadá jako sníh, ale ne. Je to obrovské jezero a ty nejkrásnější záběry si myslíme, že jsme pořídili včera při západu slunce, tak se podívejte. My se teďka už procházíme pro Slaném jezeře a první pocity, nikdy jsme to neviděli. Hloubka tohoto jezera je až 2 metry, jeho šířka je 50 km a jeho dílka je 80 km. Šílený. Are you hearing my words I'm saying to you? 'Cause I'm looking in your eyes. You're looking past mine, but I'm just trying to break the cycle. Why you staring at the door like I'm in the way? If you're leaving, that's fine, but don't forget your pride. 'Cause I'm just trying to break this cycle. Are you? Are you? Are you? If you wanna go, I'll stay away. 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 And here we are again, sitting face to face, saying sorry for things that we can't change. 'Cause I wanna live that way. Do you wanna live that way? I don't wanna live that way. Do you?
máme dneska další den ráno. Je poměrně zima, asi -1 stupeň. Casey včera nebyla tady s náma, takže teďka se dneska proběhne tady po jezeru, protože to nikdy neviděla, ani my, že jaký by měl takový zážitek. Viděla jsi někdy takový velký jezero? Ještě, že tam je sůl, vypadá to jako sníh. Takže ji pak musíme osprchovat, aby jí to nerozežralo pacičky, aby jí to nesvědilo a tak, takže Casey, 3, 2, 1, teď, běž! Take a real close look now. Soon you'll realize you don't know what's coming down. I got you hypnotized. Take a real close look now. I'm going to show you how. I'm about to get down. So keep it up right now. So keep it up. So keep it up with me. I need to move. I need to feel the beat. Don't be a fool. You wanna hang with me. Life isn't easy. You gotta roll the dice. You wanna change. Join the paradise. So bring it on. Jdeme naškrábnout tady trošku soli. Je ochutnat. Taky velký zrnka. Krystalky krásný. Jak chutná? Je to hodně slaný. Hodně aromatické. Já bych řekl, že to je víc slanější, než si koupíte v obchodě. Je to dost slaný, protože tady to je vlastně nejslanější slaný jezero na světě a obsah je nějakých 35% soli. Casey, pojď. Na, Casey, pojď ochutnat sůl. Slaný je to? Co? Are you hearing my words I'm saying to you? 'Cause I'm looking in your eyes. You're looking past mine. But I'm just trying to break this cycle. Why are you staring at the door? Like I'm in the way. If you're leaving, that's fine. But don't forget your pride. 'Cause I'm just trying to break this cycle. Are you? Are you? Jsem oboří těstoviny. Are you? Mám tady zkusil, aby se mohli ukázat tu hrubost soli. Ty obří krystalky. Nemusíte se bát, že bychom to všechno tady odvezli, protože to je 2 metry hluboký a těší se tady ročně několik milionů tun soli. Tohle jezero se nazývá Tuzgolu. Jeho poloha je přes 900 metrů nad mořem. Nachází se ve středu Turecka, pokud se díváte na mapu, tak má takovej tvar slzy. Je to druhý největší jezero tady v Turecku a jak už jsme říkali, největší jezero s obsahem soli na světě. No má jak solná Sahara místo písčita, no by se ztratil, jak říkala Roma, kdyby tady nebylo nic, tak nevíš kudy jít. Je to masakr, je to úplně nádherný, není tady nic, je to strašně velký, je to rozsáhlý a nikdy jsme nic takového neviděli. Trochu jsme si říkali, jestli to není zajížďka, protože to nebylo úplně při naší cestě, ale nakonec to určitě zajížďka nebyla. A určitě to rozhodně stojí za návštěvu, protože tohle jen tak nikde neuvidíte. If you wanna go, I'll stay.
nádherné a klidné přírody od jezera jsme se teďka přesunuli do víru velkoměsta, do města Konie, kde je téměř 2 miliony obyvatel, opravdu rušné město. My se teďka nacházíme v takovém karavanovém parku, který je tady od města pro lidi, co mají právě obytné dodávky nebo karavany. Je tady takovýhle oplocený areál, parkovací místa, je tady možnost doplnění si vody, horká sprcha, záchody, připojení k elektrice, což my jako asi jediný z mála tady na parkovišti, teď tady nikdo teda zrovna není, oni všichni odjeli, ale jako jedni z mála jsme se tady nepřipojili na elektriku, protože díky naší elektrosestavě zatím nemáme nutnost se připojovat hnedka někde v kempech nebo na stání k elektrice, takže tady i ta možnost. No a tohle všechno, tyhle služby, tenhle karavanový park nabízí zdarma. V Turecku jsme se s tím už taky setkali, jediná podmínka, která je, takže se tady může stát maximálně 3 noci. Takže my si tady teďka zdržíme, uděláme nějaký práce na počítači, trošku obstaráme dodávku, trošku tady počilujeme, když se přesuneme zase dál na naší cestě. A naše dny tady v parku vypadaly asi nějak takhle. Kočička, Casey? My dneska už frčíme pryč z karavanového parku a jedeme vyprat prázdno. Dneska máme jenom 5 stupňů, takže ani nám počasí moc nepřeje. Máme dneska trošku delší přejezd, takže věříme, že tam bude počasí lepší. Tady je totiž jenom 5 stupňů. My jsme se teď dostali z 5 stupňů, který byly v Kóni, na 1 stupeň a to máme přes den. Mlha, teď furt jedeme do kopce 15%, pak najednou zase 15% dolů. Několika kilometrů stoupání, než se dostaneme zase dolů k pobřeží. Teď máme 10% dolů, pak 5 kilometrů. Mlha, místama máme i sníh. Takže takovýhle krásný počasí a i takovýhle změny nám přináší turecké kopce. Člověk by ani nevěřil, ale rozdíl od posledního záběru, kde byla mlha, jsme ujeli ani ne 5 minut jízdy a tady už svítí sluníčko. A nechci si věřit, že jsme furt na stejné silnici, na stejném úseku.
Káťa jde vážit prádlo. Při pohledu na to si myslím, že týden tady bude málo. Máme 3 plný tašky. Takže první várka. Necelých 5 kilo. 5. Další pytel. 5,5 asi. Necelých 5,5. Takže už jsme na 10 a něco. Tenhle ten odhadu taky tak, no a 6. to bude tak 7, takže to máme jakých 17 kg prádla. Takže jdu na to. Ahoj. Vrať se do večera. Jako toho máme. To ještě nepočítám prádlo, co mám na sobě, co má Roman na sobě a co ještě najdu. Aspoň někde mi přišel pomoct, viď, s tím prádlem. Tam ty se vály v dodávce, viď? No. Jedna pračka se pere. Tady je druhá, naštěstí tady mají aspoň velký pračky. Takže to aspoň zopakujeme 2krát a do 4 praček se snad vejdem. Take a real close look now. Testují se to naše koloběžky. Perfekt. Prej to nemá motor a my ne, to nemá motor, motor jsou tvoje nohy a on, to musím zkusit, tak tam Roman dal kolo. A pán se tady projíždí. Mimo jiné to je pán, který mu tady patří kemp. See you tomorrow. Bye bye. Fotečky na Instagram to jo, viď, ale že by si se vykoupala, to pak nikdo nemá rád. Tady to je můj oběd a Káťa má tamhle. Trošku mě to překvapilo tou porcí, takže tady na nás trošku koukají, že mám si objednal toustíčku a já tady mám takovýhle velký placky. A máme tady ještě takovou směs, červenou řepu, salát, tady cibulis taky s nějakým kořením a tady taková masová směs. Opravdu tohle nesnídal, jsem se s Romanem podělit, že jo? Uvidíme. Casey, jestli se ti něco stalo s jazykem, tak nám to okamžitě řekni. Kdy ti nemohl umrznout ten jazyk, kdy je venku skoro 20 stupňů No, teď na večer. už tam není. Casey, je tam ještě? Už není. Už tam není. Já nechci to, co ti spadlo. Pingví ještě zlevnili v krámě a je levnější a ještě padá kurz turecký liry vůči koruně, takže to je skoro zadarmo. 1 pingví za Asi 4 koruny. ne míň, za 3,50. Uhu.